Dobrý den, máme tady nový týden a s ním opět nové zprávy, tentokrát již 20. Po dlouhém období sucha svažil v uplynulých dnech území České republiky konečně vydatný déšť. S tím se zároveň výrazně také ochladilo. V následujících dnech však můžeme počítat s trochu příjemnějšími teplotami okolo 20 stupňů. Můžeme tedy říci, že období tzv. Zmrzlých mužů je již zcela za námi. A to je právě ideální čas vysadit na balkony rajčata a papriky. Nebude hrozit, že by venkovní teploty klesly pod 15 stupňů a rostliny by chlad poškodil. Kromě zeleniny vysaďte třeba i okrasné květiny, které vám balkón zútulní a dopřejí vám kontakt s přírodou. Další tipy, jak si zútulnit balkón nebo jak na balkónové zahradničení, vám také přinášíme v aktuálním elektronickém zpravodaji, který naleznete na našich stránkách nebo dole ve videu v odkaze. O GDPR jsme v našich zprávách již několikrát informovali. A protože termín 25. květen se rychle blíží a nepřesných a zavádějících informací stále přibývá, připomenu naše doporučení pro společenství vlastníků bytových jednotek, bytová družstva a správcovské organizace. Hlavně nepodléhejte panice. Implementaci jistě zvládnete. Nenechte se obalamutit nabídkami za nerozumné ceny od společností, které mnohdy o správě bytových domů vůbec nic netuší. Dejte hlavy dohromady. Sepište si, jaké osobní údaje shromažďujete a zvažte, nejsou-li některé zbytečné pro vaši práci. Ty vyřaďte. Sepište si důvody, proč tyto údaje shromažďujete. Bude to zejména na základě nového občanského zákoníku, zákona o obchodních korporacích, naplnění dodavatelských smluv, případně zaměstnaneckých smluv, včetně dohod o provedení práce či činnosti. Upravte písemně smluvní vztah se svým správcem nebo mandatářem. Vytvořte si dokument, záznam o činnostech zpracování. Provozovatelé kamerových systémů tento dokument musí mít. Stanovte si, jak budete osobní údaje uchovávat, jak je budete zpracovávat a jak je budete předávat. Pokud si nebudete jisti, můžete se obrátit o radu třeba na nás, nebo případně na Úřad pro ochranu osobních údajů. Také se můžete zúčastnit některého z našich kurzů PSD GDPR s námi, zvládnete sami. Na našich webových stránkách naleznete bližší informace. Účastník kurzu získá dostatečný přehled informací a vzorové dokumenty, dle kterých vše jistě zvládne. Kurz totiž koncipujeme v duchu krásného přísloví. Nedáme vám rybu, naučíme vás ji chytat. Přeji hodně úspěchů při implementaci GDPR. V našem seriálu o brněnských sídlištích se dnes zastavíme u toho nejmladšího. Sídliště Kamenný vrch bylo postaveno mezi lety 1985 až 1993. Má nejméně dvě zajímavosti, kterými se liší od všech sídlišť ostatních, a to nejen brněnských. Tím prvním je bytový dům Koníklecová 5. Dům je totiž zařazen do projektu Ministerstva vnitra České republiky Bezpečný dům. V domě je instalován čipový přístupový systém, kamerový systém, chytré výtahy, a to vše pod nepřetržitou kontrolou pracovníků ostrahy. Díky tomu může tento dům se 155 byty, které jsou určeny převážně pro sociálně potřebné obyvatele, fungovat bez problému a stále ve skvělé kondici. Druhou zajímavostí, přímo na okraji sídliště, doslova pár metrů za tímto domem, je přírodní rezervace přezdívaná Kameňák. Právě tam kvetou každý rok 10 000 koníkleců velkokvětých, což je unikát i ve světovém měřítku. Počet trsů těchto koníkleců přesahuje 50 000, čímž náleží světové prvenství. K
Kromě České republiky roste tento koníklec pouze na Slovensku, v Rakousku, Maďarsku, Německu a okrajově i Srbsku. Největším světovým nalezištěm je právě Kamenný vrch. Jinak na jižní Moravě se ještě vyskytuje na Pálavě, na Stolové hoře a v Brně na Medlaneckých kopcích, Stránské skále či Hádech. Druhý díl seriálu Desatero rad pro správu budovy. Rada druhá. Komplexní řešení revitalizace. Věřte, že hašení okamžitých nedostatků je pouze krátkodobým odsunutím dalších vznikajících problémů. Komplexní řešení revitalizace, respektive obnovy budovy, je prokazatelně efektivnější. Přináší nižší náklady, ale hlavně zvyšuje komfort a kvalitu bydlení v rámci jedné akce. Takovýmto postupem ušetříme mnohé finanční prostředky, i když na první pohled celková částka bude jistě vyšší než dílčí stavební práce či opravy. Důležitá je také výrazně kratší doba zatížení obyvatel související právě se stavebními pracemi. Chtěl bych také upozornit, že stávající úrokové sazby bank jsou stále na velmi rozumné úrovni. K financování lze také možné použít různé dotační tituly a podpory, o kterých jsme již informovali a věřím, že i do budoucna budeme moci informovat. Věřte, půjčit si peníze pro obnovu, modernizaci bydlení není nic špatného. Téma sucha pokračujeme i v další zprávě. Ačkoliv jsme všichni pocítili úlevu, když v posledních dnech vydatně pršelo, vláhový deficit je na území Česka i Slovenska stále znát. Dlouhá období sucha a krátká období deště trápí nejen nás, ale i celou Evropu. Do budoucna je potřeba přemýšlet nad tím, jak se bránit suchu, jak lépe zadržovat srážkovou vodu a lépe ji využívat, jak celkově lépe s vodou hospodařit, aby nám vodní zdroje zcela nezmizely. I to je důvod, proč pořádáme v září konferenci s názvem Ostrovy života. Jejíž záštitu převzalo Ministerstvo průmyslu a obchodu, Státní fond životního prostředí a Jihomoravský kraj. Konference má za cíl ukázat praktická řešení a opatření, která pomohou posílit vodohospodářskou soběstačnost bytových domů a která zároveň pomohou zmírnit ve městech vláhový deficit. Sledujte web konference www.ostrovyživota.eu, kde naleznete veškeré důležité údaje. A to je poslední zpráva, s kterou se s vámi loučím a opět se těším na viděnou příští týden.